se! Pojď ze předu! Ježiši Maria! Ředitel záchranky takhle momentálně tancuje, jo, dámy a pánové. Pan Antoni Jones. Já jsem Fati. Tancujte, pane řediteli. Jo, pane, pojď se slušený svět, rajzu. Ježiši Kriste. A pro kundy z Nigérie píchejte do prdele. Mod holka. Jak to je dál? Holka modro oka, když se dá vysvět. Ticho, ticho, Rádio Dechovka. První dechovkové rádio. Počkej, kukule, čekej. Če? Ježiši! Paralalajla bamba, paralalajla bamba, se nese síta u nás. Jde výjezd, jedem! Kapitko, jedem! Fakt, že jo, výjezd, ty vole, jedem! Otevři bránu. Hej, to tam nechám, vole. To tam nechám, ten výjezd. My to děláme blbosti, protože on jsme tam odtančí, jak si nějak bude zvolený. A ne, no prý, vole. Nikdy žádný výjezd, ani bubo a výjezd, ještě to nejlepší chvíli, kámo. Ty vole, máš lagy jak svině, vole. Já jsem vepřu dávno, ty vole. Teď jsi mě vymrštil. Já jsem půkl, mi to vepřu před tou. No, uvidíš na videu. Hermane, viděl jsi to? Kámo, vidím ty posledné bubě v zemi. What the hell you doing? Ty vidíš zemi? Ne, počkej, já kolem toho musím projet, vole. Takhle to tak vyparknem, vole. Ej, Vojto, tak jsme jinak teda zabili. My tam děláme prděl všichni, ne? A ne, to je prostě bum, výjezd. A dobrý den, pane, co se stalo, záchranná služba? O, kam bude vaši sampry? Já jsem malá rýcejnička. Kamo, to budem poslouchat furt, Martine. No to jo, no. Jsem malá rýcejnička, Kamo, ještě jak ty auta všichni na něho bykají, ty vole. No to jo, no. Kámo, to musí na svý kanál, ty vole, a musí tam pod mém GTA Real, kámo. Jo, no. To tam musí jít. Ty vole. Já jsem malá rejtejníčko. Počkej, nie je při vědomí. V tom případě doneseme... co doneseme? EKG a batoh. EKG batoh, samozřejmě, vole. Nepoučuj doktora, sakra, fix. Já jsem malá rejtejníčko. To je moc hoší na mě dneska. Jsem malá rejtejnička, Merková se ukakala. To jsem tu, borci. Nedýchá, zahájím resuscitaci. Já si začni. Herman byl tady taky, jo? Máš už kufr a ten? Herman by to měl všechno donést asi. Nebo nevím, jestli to dones, já jsem nesledovačil. EKG, batoh a nejlépe ještě... Ježišmarja. Infuzní set. Mám. To mám.
Dámy a pánové, takhle to dopadá furt, ty. Tak mu to píchněte, napojte infuzi a já připravím ještě adrenalin. Napoj, já připravu adrenalin. Pojď, 0,1 mg. 3,2. 2 mg, jo? No, dej mu a ono to bude. Pohoda. Takže ti vpichuje... To by probralo i mrtvýho, tohleto. Pak má na 3,2. No dej mu 3,2. To probere i mrtvýho. To je dobře, je to vlastně dobře. Za každou vyslovenou Merkelovou 500 korun pokud. A můžeme říkat aspoň imigranti? Ale proč mi píše PMku, já naskočím a bude to trvat, ty vole. A Vojto, a co ten imigranti, tak já to něco bude jaká pokuta? Dobrý, já donesu nosítka, chlapci. Odstraňte imigranty, ty zastrané imigranty. Ale já to musím trošku někam přeparkovat, protože vole mě nejde vlízt do prdele. Dobrý, jak je na to? Furt stejně nebo? Napiš stav. To bychom se s ním tady mordovali dlouho, vole, kdybychom to. Radši ho odvezeme a kamo, co... Kamo stav je kritický, ale... Počkej, proč měkký i por, vole, kritický, vole. Naložíme ho, si... naložíme ho, to nemá cenu. Nalož. Kamo, já mám ještě jednou píchnu ten adrenalin a uvidíme. Ty vole, to je, kolik váží, dítě je hubenej, ty vole, a... No. Kamo, tak já mohu ještě jednu. Ještě jeden, 3,2 mg. Zkusíme to ještě. No, zapadni, ty ho tam z toho, jak Uče. Ty ho tam za to. Jo, Herman, ty to děje, já mám do boku. Můžeme jet? A počkej. Počkej, já mám za otevřený dveře, jo. Kam jsou vlez, ty chlapy, jo. A blokuj nám cestu, jo? Jakoby, prostě nám dělají cestu, takhle. Tam ona je prdej ta osoba už, ale. Klidu. Já jedu, co to dá. Říká, jo, ale on si dělá, takže to sebe říká, ale jako pojky, jo. A pomalu jde? Rychlejc mi to nejede, ty vole, 122 km jedu. Já mu jedu 140. Jestli chcíte, rovnou si běžte koupit urnu. Blokuj mi to tam. Jinak dámy a pánové, toto video nějak neslouží jakoby k nějaký reklamě. To je čistě o naší blbosti a já to jenom nechal zapnutý, jo, dámy a pánové. Takže nekoukejte se na to nějak jako z odborného hlediska, jo. Tam jdeš, ty idiote. To má je hrme, budeme ho popkovat. Takže tu díru zacpeme špuntem. Tak kluci vemte ho a já jdu vrci ten rychle. Kyanid tetradoxí. Dobrý, my jedem na zpátek. Mám otevřený ty dveře.
Takže dámy a pánové, to by bylo tak pro tento zásah všechno. Jak jsem říkal, toto video neslouží k nějakému zesměšnění ani nic takového dalšího. Prostě jsme neměli chvilku co dělat, nudili jsme se a najednou nám přišel výjezd, takže dámy a pánové, já se s váma loučím. A já taky. U dalšího videa zdar.